Seznamte se s moudrým, seznamte se s hloupým a seznamte se se zlým. Já nerad škatulkuju lidi, ale na stránkách Bible najdete přesně tyhle tři typy lidí. Na stránkách Bible najdete tyhle tři kategorie jednání. Takže sama Bible mluví o moudrých, hloupých a zlých. Ale nejsou to jenom lidi, kteří jsou kolem nás. Moudrý, hloupý a zlý. To jsou osobnosti, které žijou v srdci každého z nás. Každý z nás se totiž občas chová jako moudrý. Každý z nás se občas chová jako hlupák. A dokonce čas od času se chováme jako zlý. Celý říjen tady v Mozaice mluvíme o takzvaném provázkovém faktoru. O tom, že vztahy jsou jako provázky. Některé nás spojují a je důležité je upevňovat. Ale některé ty provázky nás stahují dolů. A takové je potřeba odstřihnout. Jak vidíte, dneska je tady zakazatelnou poměrně plno a to tady ještě nejsme všichni. Někteří totiž nejsou vůbec vidět, oni by se sem totiž asi vůbec nevešli. Třeba Henry Cloud. Henry Cloud je americký rodinný a psychologický poradce, napsal spoustu knížek, které vyšly i v češtině. A právě Henry Cloud se tady dneska vůbec neukáže. Ale chci ho zmínit proto, že jeho kázání mě maximálně inspirovalo pro to naše dnešní povídání. Tím dalším, kdo tady zakazatelnou dneska nebude vidět, je král Šalomoun. Ten bude ale rozhodně slyšet, protože jeho kniha Přísloví nám dá spoustu praktických rad o tom, jak jednat se svými přáteli a jak fungovat v rámci toho provázkového faktoru. A pak tady máme naše tři figuranty. Moudrého, hloupého a zlého. Protože dneska budeme mluvit o přátelství. Budeme mluvit o tom, s jakými typy lidí je smysluplné mít přátelství. A s jakými typy lidí dává smysl přátelství ukončit, vztahy ustřihnout. V Bibli a v knize Přísloví najdeme v souvislosti se vztahy a s přátelstvím spoustu zaslíbení, ale také spoustu varování. Třeba Přísloví 13.20. Kniha Přísloví, 13. kapitola, 20. verš. Tam se píše: kdo chodí s moudrými, zmoudří. Ale kdo se stýká s hlupáky, tomu se bude dařit zle. A v jiném překladu se píše: kdo chodí s moudrými, bude moudrý. Kdo kamarádí stupci, ztroskotá. Všechna ta biblická místa, všechny ty biblické pasáže, které dneska budu zmiňovat, najdete v těch papírcích, které máte každý na svém místě. Najdete tam ty biblické odkazy, další věci, které vám pomůžou to, o čem dneska budeme mluvit, si třeba jít zapamatovat a uvést do praxe. Přísloví 13.20 říká: kdo se kamarádí stupci ztroskotá, kdo chodí s moudrým, bude moudrý. Přátelství ovlivňují náš život. Přátelství ovlivňují naše jednání, přátelství ovlivňují to, jak přemýšlíme. A přátelství dokonce můžou ovlivnit i to, jaký vztah je mezi mnou a Bohem. I na takovouhle věc můžou mít vztahy, které máme s lidma kolem, vliv. A v souvislosti s přátelstvím s moudrými, Bůh slibuje: zmoudříš a budeš na tom líp. Ale proti kamarádství s hlupáky Bůh jednoznačně varuje. Říká: zblbneš a budeš na tom hůř. Zblbneš
a špatně dopadneš. Chápejte to ale prosím správně. Určitě tím nechci říct, že po téhle neděli máte svým přátelům rozdat IQ testy a kdo neprojde, takže se s ním přestanete kamarádit. A když Bible mluví o moudrých a hloupých, je to o tom, jak přemýšlí naše srdce, ne naše hlava. Když Bible někoho označuje za moudrého, neznamená to, že to bude nutně ten nejchytřejší člověk v celé místnosti. A přesně naopak, když Bible mluví o hlupácích, tak to často může být člověk chytrej, talentovaný, schopný, člověk, který zvládne udělat kariéru. Ale stejně se chová jako hlupák. Rozdíl mezi moudrým a hloupým není totiž v myšlení hlavy, ale v tom, jak reaguje srdce. Jak reaguje srdce člověka na pravdu. Tohle je naprosto klíčová věc v tom, jestli je člověk moudrý nebo hloupý, nebo dokonce zlý. Jak člověk reaguje tváří v tvář pravdě? Přece jenom opravdový vztahy mají smysl. Slyšíte to tam? Opravdový vztahy. Vztahy, které jsou pravdivé. Pravda, realita, skutečnost. Tohle všechno hraje v přátelství strašně moc důležitou roli. Co ale uděláte, když se někomu, s kým kamarádíte, snažíte říct pravdu a on je na tu pravdu alergický? A co když se někdo snaží říct pravdu vám? Jak na pravdu reagujete vy? Moudrý, hloupý a zlý. Pojďme se na tyhle tři podívat trošku podrobněji. A zkuste přitom přemýšlet o lidech, který znáte. O lidech, se kterými máte vztahy, o svých přátelích. Ale zkuste taky přemýšlet o svém vlastním srdci. Kdy vy jednáte moudře, kdy vy jednáte jako hlupáci a kdy do svých přátelství a vztahů přinášíte něco zlého. Začneme moudrým. Moudrý a přátelství s ním je totiž ta nejjednodušší věc. A moudrý, když se setká s pravdou, když se setká s realitou, tak chce změnit sám sebe. Když se moudrý setká s pravdou, tak chce svoje srdce změnit tak, aby té pravdě, aby té realitě odpovídal. Když něco vyjde na světlo v případě moudrého, tak moudrý se před tím světem neschovává, ale chce se tomu světlu přizpůsobit. Jak říká Bible, přísloví 9.9. Moudrému dej a bude ještě moudřejší. Nebo ta samá slova, jenom v některých anglických překladech. Dej radu moudrému, pouč moudrého a bude ještě moudřejší. Moudrý se zlepšuje, protože má charakter, který naslouchá pravdě. Pro moudrého je důležitá zpětná vazba. A i když se mu ne vždycky dobře poslouchá, tak moudrý chce zpětnou vazbu slyšet. My jsme minulý rok na podzim, už tomu bude skoro přesně rok, měli výjezdní staršovstvo. Několik vedoucích z Mozaiky vyrazilo na jednu chatu a tam jsme spolu měli takový rodinný čas, protože jsme vyrazili spolu s celými rodinami, ale taky jsme měli takový pracovní čas. Jeden večer jsme věnovali tomu,
že jsme mluvili o službách, ve kterých jsme každý z nás nějakým způsobem zaangažovaní. To znamená, já jsem slyšel něco o kázání, Ivan slyšel něco o chvále, Patrik slyšel třeba něco o vedení shromáždění, Jirka, Matouš zaslechl něco třeba na adresu technického týmu a tak dále. Věnovali jsme tomu celý večer. A vůbec to nebyla snadná věc. I když jsme přátelé, máme se rádi, tak jsme si řekli některé věci dost natvrdo, z jednoho prostého důvodu. I když ty věci zazněly v lásce, tak jsme si je řekli naprosto pravdivě a upřímně. Z toho důvodu, abychom se mohli zlepšit a abychom se mohli nějak posunout. Nestačilo říct si jenom ty jedničky a dvojky, které bychom si na vysvědčení dali. Ale mluvili jsme i tam, kde bychom si oznámkovali trojkou nebo pětkou, kde ta služba vůbec nefunguje, kde ta služba propadá. Není snadný slyšet zpětnou vazbu. Ale když ji pravdivě a upřímně neuslyšíme, tak se nemůžeme posunout. A moudří, jak říká Bible, ty si dají poradit. Přísloví 12:15 říká, kdo je moudrý, dá si poradit. Víte, je ještě jedna vlastnost, kterou na moudrých obdivuji. A když jim řeknete pravdu, když jim dáte nějakou tu zpětnou vazbu, tak oni vás za to mají rádi. Když moudrýmu řeknete, jaká je realita, když moudrého vystavíte světlu, tak je rád. Přísloví 9:8. Kárej moudrého a bude tě milovat. To je zvláštní test, že jo? Zkuste nějakého svého přítele pokárat a udělejte to samozřejmě láskyplně, udělejte to laskavě. Dá se to udělat zhovadilým způsobem. Dá se to udělat i laskavě. Pokárejte láskyplně svého přítele. Pokud to zlepší váš vztah, evidentně se přátelíte s moudrým. Pokáral vás láskyplně váš přítel? Zareagovali jste na to tak, že ho máte ještě radši? Pak má váš přítel štěstí, protože se přátelí s moudrým. Kárej moudrého a bude tě milovat, to je popis moudrého člověka. A přátelství s takovým člověkem dává smysl, protože když se objeví v takovém vztahu problém, tak si o tom s ním stačí promluvit. Stačí rozsvítit v tom vztahu a moudrý se tomu světlu přizpůsobí. Moudrý přemýšlí o té zpětné vazbě, přemýšlí, jestli je pravdivá nebo ne, vůbec připouští to, že mu někdo může mluvit do života. Jste šťastní lidi, jestli takový přátelé máte. A vaši přátelé jsou šťastní lidi, jestli ve vás mají takového přítele. Že ve vztahu s vámi stačí rozsvítit a řešit se problémy. Alespoň pár vět na téma zlých lidí. Protože i takový chodí mezi náma. Zlí lidé nejsou jenom v televizních novinách. Se zlými lidmi se setkáváme v práci a s některými zlými lidmi se přátelíme. Zlí lidé mají v srdci destrukci. Zlí lidé, když se setkají s pravdou, tak chtějí pravdu zničit. Zlí lidé chtějí zničit to, co je opravdové. Zlí lidé chtějí zničit to, co funguje, protože chtějí způsobit bolest. Vyhrožují různým způsobem, manipulují. Často je to ve slovech, ale někdy se uchýlí i k nějakému násilí. Něco vám řeknu a neříkám to proto, abyste mě nebo moji rodinu litovali. Příklad toho, jak může vypadat setkání se zlým člověkem.
měl jsem takový poměrně vzdálený vztah s jiným cennou osobou a ten člověk mě neměl hodně rád z různých důvodů. Celý to vyvrcholilo tím, že mi při jednom setkání řekl: přeju ti, abys viděl umírat vašeho Davida. Přeju ti, aby ses na to musel dívat. To je konfrontace s něčím, co vás chce zlikvidovat. A když Pavel radí, když se třeba nějaký takovýhle zlý člověk objeví v církvi, co s ním dělat, tak píše Titovi ve 3. kapitole v 10. verši: sektáře, rozvratníka, jednou nebo dvakrát napomeň a pak se ho zřekni. Já miluju na Božím srdci to, že on, Bůh, dává pořád nějakou šanci. Neříká, aniž by se s tím člověkem bavil, odsekni ho ze svého života. Ale Bible říká, dej šanci nějaký komunikaci. Zkus to jednou, zkus to, pokud si myslíš, že to bude mít nějaký smysl, ještě po druhý. Ale jestli to nebude fungovat, pak takovýhle povídání, komunikaci, takovýhle vztah prostě radikálně odstřihni a zastav. Tady se mluví o lidech, kteří se rozhodli zničit církev. Tady se mluví o lidech, kteří se rozhodli zničit a roztrhat na kousky vztahy jiných lidí. Pavel říká, jednou, dvakrát je napomeň. Pak dost. Pak takovýhle vztahy odstřihni. Můžou nastat i takový případy, že budete potřebovat požádat někoho o pomoc. Nějakého odborníka, právníka, nebo budete muset požádat o pomoc policii. Nemluví se o těchto věcech snadno, ale čas od času se i v církvi objeví případy domácího násilí. Je potřeba to řešit. Je potřeba řešit vztahy, které přinášejí destrukci, který chtějí ničit, zabíjet. A pak je tu někdo mezi moudrým a zlým. Hlupák. Občas udělá něco zlého, ale vlastně to vypadá, že má dobrý motiv. Jenom v jeho srdci některé věci nedocházejí. Říkali jsme si, že když je moudrý vystavený světlu, tak se mu přizpůsobí. Když je hlupák vystaven světlu, zatahuje žaluzie. Když je hlupák konfrontovaný s pravdou, chce přizpůsobit pravdu podle sebe. Chce otočit tou pravdou, vytvarovat si ji podle toho, jak on potřebuje, podle té svojí reality. Moudrý, ten chce změnit sebe. Hlupák chce změnit pravdu a dělá to různými způsoby. Není sice moudrý, ale je vychytralý. Aby změnil pravdu, tak se třeba vymlouvá nebo zlehčuje ten problém. Uslyšíte od něj slova typu: přece o nic nejde. Nestalo se zas tak moc strašného. A nebo na vás zaútočí. Tohle už přeháníš, ne? Bratře, tohle už přeháníš, ne? Sestro. To je další typická vlastnost pro hlupáka. Když mu dáváte zpětnou vazbu, tak se vás snaží odstřelit. Protože problém není on. Problémem jste přece vy. A pokud někomu dáváte zpětnou vazbu a ta jeho reakce reflexivně, prostě to první, co udělá, je, že ta jeho reakce míří ven. Ať už třeba na vás, nebo říká, že ten problém je někde v nějakých okolnostech, nebo někde v nějakých okolích. Budíš to pro vás varováním,
že máte před sebou hlupáka. Hlupáka, který může být daleko chytřejší než vy. Ale je to člověk, který má srdce hlupáka. Konfrontace s pravdou hlupáka rozčiluje. A když na hlupáka posvítíte, tak ho to dráždí. Je na to alergický. A když dáváte hlupákovi zpětnou vazbu a bavíte se o něm a s ním mezi čtyřma očima, tak většinou, když to setkání s váma skončí, tak hlupák jde za někým dalším, někoho si najde a začne vás pomlouvat. Protože on nemá problém, on není problém, vy máte problém a vy jste ten problém. A tak skrze pomluvy může hlupák zničit nějaký vztahy. I když není úplně zlý. Může rozložit nějaký tým, skupinu lidí, nějaké společenství. Hlupák netouží po opravdovém vztahu. Protože na pravdu je alergický. Pravda mu vadí. Když netouží po opravdovém vztahu, z logiky věci vyplývá, že chce falešný vztah. Víte, jak to ovlivňuje vaše srdce? S hlupákem nemůžete mít opravdové přátelství. Hlupák vás bude tlačit, abyste byli někým jiným, než ve skutečnosti jste. Hlupák z vás bude dělat někoho jiného, než Bůh vás chce nějakého. Protože chce, abyste byli někdo jiný. A v oblasti vašich hodnot vás hlupák bude tlačit do kompromisu. Protože s ním se nenaučíte cestě pravdy. Když se bavíte s hlupákem, když se přátelíte s hlupákem, jednoho dne dojdete do bodu, kterému se jedním slovem říká beznaděj. Totiž, když se objeví problém a vy se ho snažíte řešit, tak s hlupákem to nejde. Protože hlupák ve svém srdci nosí neustále argument. Jaký problém? Žádný problém přece neexistuje. A vy nemůžete řešit problém, který neexistuje. A tak pocítíte beznaděj. A to vám paradoxně může pomoct. Protože když už se konečně dostanete do toho bodu beznaděje v nějakém přátelství, tak to může pomoct vám i vašemu příteli. Tahle beznaděj. Do té doby jste totiž chodili v naději. V naději, že když si popovídáte s hlupákem o problému, že to bude fungovat. Už jste to zkusili 70x 7x. Čeká vás 78. rozhovor a vy máte pořád naději, že to bude fungovat. Potřebujeme tu naději ztratit, protože mluvit s hlupákem nefunguje. Nefunguje to. Potvrzuje to životní praxe, potvrzují to psychologické výzkumy, ale říká to Bible. Bible to naprosto jednoznačně říká. Zatímco s moudrým si stačí promluvit, tak když Bible mluví o hlupácích, tak radikálně mění tón. Z hlupáky je to jinak. Mluvení nefunguje. Bible říká, přestaňte s nimi mluvit. Protože ztrácíte strašně moc energie. Přísloví 23.9. Nemluv k hlupákovi, neboť pohrdne rozumností tvých řečí. Nemluv, nemluv, nemluv k hlupákovi. Protože si z toho nebude nic dělat. A jiný překlad, Bible 21 říká, cokoliv říkat tupci je zbytečné. Mluvit tupci je zbytečné. Četli jste to někdy v Bibli? Víte, že tohle je Boží slovo pro naše vztahy? Ale rozumíte taky tomu, že pokud jste ve vztahu tím hlupákem vy,
že se to týká vás. Že když s vámi lidé přestávají mluvit, možná zjišťují, že mluvení s vámi nefunguje. A Bible říká proč? Protože se chováme jako hlupáci. A co teda dělat? Je potřeba začít jiný typ rozhovoru, který není moc dlouhý. Hele kamaráde, víš, chtěl bych si s tebou promluvit. Chtěl bych si s tebou promluvit o tom, že mluvení s tebou nefunguje. Chtěl bych si s tebou promluvit o tom, že tím největším problémem je, že mluvit s tebou o problémech nefunguje. Co s tím budeme dělat? Pak buďte velmi konkrétní, to je důležitý. Hlupáci potřebují slyšet věci velmi konkrétně. Znám to z vlastní zkušenosti, když se mnou někdo mluví. Potřebují někdy slyšet věci velmi konkrétně. Protože nic jiného mi nepomáhá. Konkrétně popište svýmu příteli, jak se k vám chová. Co dělá v tom vztahu špatně? Buďte velmi konkrétní. A potom mu přiznejte svoji beznaděj. Přiznejte, že už si nevíte rady. Že spolu řešíte už 50. neděli, oslavujete skoro výročí vašeho společného problému a ono to pořád nefunguje a nemáte žádné řešení. Zapálit svíčku na dortu nepomůže. Je potřeba říct, co konkrétně se děje špatně a musíte mu říct, že v té beznaději nastavíte hranice pro to vaše přátelství. Pokud se nic nezmění. A že dokonce to přátelství může skončit. Řekněte mu, pokud je to pravda, že o to přátelství nechcete přijít. Ale pokud nenastane změna, tak se to může stát. Buďte laskaví a naslouchejte, jak ten člověk bude reagovat. A snažte se od něj dozvědět aspoň jednu konkrétní věc, kterou začne dělat jinak. A potom přejděte do druhé fáze. Ta je ještě klíčovější. Řekněte mu, dobře, teď jsme se na něčem dohodli. Chci se tě zeptat, když to nebude fungovat, co uděláme pak? Jaký budou důsledky tvýho chování, když se nic nezmění? Jaké jsou důsledky? To je pro jednání s hlupáky klíčové. Nádherný biblický verš. Úplně nádherný. Cítíte, jak se rozpouštím tou nádherou? To, co vám teď řeknu, není z mojí hlavy. To, co vám teď řeknu, není od žádného amerického poradce. To, co vám teď řeknu, je z Bible. Přísloví 26.3. Na koně bič, na osla uzdu, a na záda hlupáků hůl. Na koně bič, na osla uzdu a na záda hlupáků hůl. Hlupáka nezmění pravda, který se může vyhnout. Protože si tu pravdu vždycky bude chtít nějak poštelovat. Hlupáka musí bolet následky jeho hloupého chování. A zase. Já sám jsem to někdy musel prožít, třeba v oblasti financí. Že jsem neposlech nějakou dobrou radu a pak, když nastal nějaký průšvih, tak to bolelo. Tak jsem se začal svíjet. A až tenhle tlak změnil moje jednání. Protože do té doby jsem se choval jako osel, jako kůň a přišla ta hůl. Je dobrá zpráva pro hlupáky, to je dobře, protože když pocítíte beznaději, je pořád naděje pro hlupáky. I hlupáci se můžou změnit. Ale přestaňte jim domlouvat. Stanovte jasný, pevný hranice a buďte konkrétní ohledně důsledku.
Rozhlédněte se kolem sebe, ne teď, prosím vás. Rozhlédněte se kolem sebe. Rozhlédněte se po svých vztazích a po svých přátelstvích. Vidíš provázky, který zanedbáváš a který je potřeba upevňovat, i když se zdají být pevné. To je paradox. My tak často zanedbáváme pevný přátelství, protože si myslíme, že vydrží na věky. Ale i pevná přátelství je potřeba ještě víc upevňovat. Nevkládáš příliš energie do hlupáků, zatímco vztah, který potřebuješ upevňovat, zanedbáváš a možná umírá před tvýma očima. Jsou kolem tebe provázky, které tě stahují dolů a je potřeba něco s nima udělat. Možná dokonce je razantně odstřihnout, protože vidíš, jak mění tvoje myšlení a jak se vkrádají do tvýho vztahu s Bohem. Jestli k tobě Bůh dneska nějakým konkrétním, nějakým způsobem mluví, co konkrétního uděláš pro svoje přátelství? Co konkrétního uděláš pro svoje přátelství? A není to jenom o tom rozhlídnout se po svém okolí. Rozhlídni se taky po svém vlastním srdci. Rozhlídni se, kde se chováš jako zlý. Rozhlédni se po svém vlastním srdci, kdy jednáš jako hlupák. A přemýšlej, co můžeš udělat už dneska. Dneska. Konkrétní věc, abys vyrazil po cestě moudrých. Abys nebyl zlým, abys přestal být hlupákem. Abys vyrazil cestou moudrých. Co uděláš konkrétně ty? Přes hory, přes oceán, a já své srdce otvírám, ať tvůj duch dotkne se mě sám. Mám radost, že smím v pravdě žít, vždy znovu ruce pozvedám. Chci stále zpívat, tvá láska přišla k nám. Vždy o lásce tvé chci zpívat. Yeah.
se poznat chybou. Tančit s radostí budou všichni s námi. Oh, awesome.